Čau, já jsem LPS Rachel a natáčím pro vás LPS výměnu, jak jsem slíbila. Takže do komentářů mi napište číslo pečopáka, kterýho byste chtěli a já vám ho vyměním, když budete mít ale snahu se mnou někde sejít nebo tak něco. Jo? Takže začneme s pečopákama. Tak, jako první je takový ptáček. Má LPS a je pravý a má pár poškození. Jako další pečopák je takhle veverka, pravý není, dá se mu sundat hlava, LPS nemá, má hodně poškození. Jako další pečopák je tenhle a tenhle LPS má, tenhle LPS nemá, tenhle je pravý, tenhle je nepravý, poškození mají oba někde. Jako další je tenhle zajíček, LPS má, je pravý. Jako další je tento a tento. Mám dva stejné, vyměňuju oba. Tenhle LPS nemá, tenhle taky ne. Jsou to nepraví Little Pechops, neboli pečopáci. Jo? Jako další pečopák je tenhle, většinou jako si říkám, že dává 5, jako dej mi 5. Má hodně poškození, je to pravý pečopák, LPS má. Tak, jako další pečopák je ten a ten. LPS má tenhle taky. Jsou to medvědi, jsou praví a jak vidíte, už od pohledu mají hodně poškození. Jako další je tenhle lev, LPS nemá, pravý není. Poškození nemá skoro žádné. Jako další je tahle fialová kočka, LPS má, je pravá, poškození má docela hodně. Jako další je tento pravý pečopák, kol je velmi scháněná, takže LPS má, počkejte, jenom ho najdu, počkat. Tak pardon, LPS nemá, pravý není, nebo pravý asi je, já nevím. Takže pravý je, jo? Nebo nevím. Já nevím, jestli když má LPS, tak je pravý, nebo nemusí být pravý, ale já prostě ty, co nemají LPS, tak nejsou praví. Ale je to kolie prostě. Jo? Takže. Jako další pečopák je tento. Má docela hodně poškození, LPS má, je pravý. Jako další je tedy tento, srnka taky hodně scháněná, LPS má, pravá je, má docela hodně poškození. Tento a, tenhle LPS má, tenhle LPS nemá, nepravý, pravý, ale je to stejný pečopák. Jako další je takováhle kulička, mám ještě jednu kuličku, to je, počkat, to je LPS kulička, tady vidíte, LPS, kde je ta kravička, počkejte, tak se omlouvám, kravičku nemůžu najít, ale mám dva, jej, ono mi to uteklo, no to vadí. Jako další pečovák je ten a ten, jsou to jako taky stejný takový, ten LPS má, je pravý, poškození má hodně, jak vidíte, to jsem vyměnila kamarádce. Tenhle ten má hodně poškození a pravý není, LPS nemá. Miminka. Dále mám tohle psa, LPS má, to vím. Co? Tady. Dobrý. Takže LPS má, pravý je, má docela málo poškození. Jako další znáte určitě tuto edici. Ten a. Ještě, no, ty ho tam. No tohle dělej, nemám na to 3 hodiny. Jau.
Takže jsou to stejný a mají hodně poškození. Jo. Jako další je tato housenka, má hodně poškození, LPS má pravý je. Tento zajíček má hodně poškození, hodně scháněný, LPS má pravý je a má hodně poškození. Tento pačpák pravý není, LPS nemá, má hodně poškození, navíc ještě zkroucenou hlavu, takovou, jakože se dívá moc dolů. Jako další pečepák nepravý, LPS nemá, je, jak znáte i zpátky, taková Zoe, hodně má poškození. Jako další je tento a tento, jsou to dva stejný pečopáci, vyměňuji oba. Ne. Jo, má hodně poškození. Má. Jo, ten taky. Má hodně poškození a není pravý a nemá LPS. Jako další znáte z pohádky Minka taková, má hodně poškození, LPS nemá pravá, není. Jako další je tento kocour, hnědý, poškození má hodně, LPS nemá, LPS nemá, pravý není. Jako další takový koník, LPS nemá, pravý není, poškození nemá skoro žádné. Jako další taková želva, LPS nemá, pravá není a poškození nemá hodně. Takový bulldog, LPS nemá, pravý není, kdo by měl zájem, poškození nemá skoro žádné, kromě tohohle. Takováhle liška, ta má jedno velké, LPS má, pravá je, ale má jeden velký problém, že kamarádka jí tady uřízla ocásek, takže bez ocásku je jenom takhle. Tohle má uměle a je dobrá. Jako další nepravý pečopák, hodně velké poškození, není pravý, nemá LPS a má hodně poškození teda. Tenhle pečopák má hodně poškození, nemá LPS, není pravý. Tenhle pečopák je docela poškození tady, nemá LPS, není pravý. Je docela poškozený, není pravý a nemá ani LPS. Čeho jsem nějaká rychlá. Tento pečopák nemá skoro žádné poškození, LPS nemá, pravý není. Jako další je tento pečopák, poškození nemá skoro žádné, LPS má, je pravý. Tenhle je nepravý, nemá LPS, hodně poškození. A tak to samý i tyhle dva. Mají hodně poškození, LPS nemají, nejsou praví. Já vím, jsem rychlá. Tak, jako další tenhle koník má hodně poškození, LPS má a pravý je. Jako další tenhle křeček, LPS nemá, je hodně poškozený a pravý není. Hodně poškození, tady velké, LPS nemá, pravý není, ale máme ho jako pana učitele. Poslední tři tady máme tohoto, poškození skoro žádné nemá a není pravý, nemá LPS. Tento má, myslím, nemá. Asi nemá. Ty mogo, já myslím, že má. Tak ten nemá LPS, není pravý a žádné poškození. Tak a jako poslední pečopák jsem já, mám docela hodně poškození, LPS mám a jsem pravá. Takže se mějte u dalšího videa s LPS Rachel.